To je úvodní slide. Chybí vám tam něco? Já jsem ten nápis schoval. A vlastně to téma, o kterým já bych se tady rád bavil, tak bude, jak vlastně vyhledávače vnímají skrytý obsah. Jo, to znamená, v dnešní době, v době prostě responsivních webů, v době, dobu, kdy se vlastně používají záložky, kdy se jde naproti těm uživatelům v tom, že ten web by měl být prostě jednoduchý, tak se velmi často dostáváme k tomu, že část toho obsahu musíme skrýt. Proč? Aby to bylo jako přehlednější, aby to bylo pro ty lidi, jak vám vypadáváte. Aby to pro ty lidi bylo jednodušší zpracovat. Já než se k tomu úplně dostanu, pojďme to vzít jakoby úplně od píky. Možná zkus druhý. Aha. Můžu na vás řvát, nebo já vám to vadit? Kameře to bude vadit. Aha. Teď už to je slyšet dobře. Jo, super. Já než se k tomu úplně dostanu, tyjo, ten ještě hlasitější než předtím. Já než se k tomu úplně dostanu, pojďme to vzít úplně jakoby od píky, od nějaký historie. Kdo z vás ví, co je cloaking, ruku nahoru? Strašně krásná historická věc. Hodně z vás o tom neví, ale díky tomu se třeba dozvěděli o pornu a podobně. Cloaking v podstatě znamená to, že vy tomu vyhledávači dáváte jiný obsah, než dáváte tomu uživateli. Ať už jde prostě o to, že ten obsah tomu uživateli skryjete, takže se k němu nemůže dostat. Ať už jde prostě o to, že reálně detekujete IPinu toho vyhledávače a prostě mu podstrčíte úplně jiný obsah, který z hlediska toho SEO vypadá úplně super SEOvitě a úplně na první pozici vás vyžene. Reálně v dnešní době cloaking už je docela přežitek, protože s takovýma věcmi si ty vyhledávače umějí docela poradit. Ale jo, to bude zajímavé. Každopádně jenom k ujasnění nějaký terminologie, tak vlastně cloaking používáme v případě, že vlastně vy servidujete tomu vyhledávači úplně jiný obsah, než servidujete vlastně tomu uživateli, abyste ho dostali na své stránky, aby se v podstatě těm vyhledávačům ta stránka líbila. Jenom v krátkosti, aby jsme si ujasnili, co všechno vlastně do toho cloakingu spadá. Konkrétně to je jakýkoliv text, který mu v podstatě nastavíte stejnou barvu jako pozadí a nedá se k němu nijak dostat. Je to případně schování jakýhokoliv textu za obrázek, pozicování textu úplně mimo obrazovku, případně nulová velikost textu. A co je docela zajímavé, a občas to používají i linkbuilderi, tak aby získali ty zpětný odkazy, tak prostě nakonec tečky, nějaký věty nebo něčeho podobného, nebo pomlčky, jakoby, kde to v podstatě nikdo neobjeví, tak narvou do toho obsahu nějaký odkaz. Tohle to všechno, prosím vás, v dnešní době, když už budete dělat, tak to pro vás znamená docela průšvih, protože je to poměrně jednoduše detekovatelné. Dá se to udělat i chytře. Dostal jsem dneska informaci tady od Jaří, že bych neměl navádět, takže o tom se bavit nebudem. A pokročíme dál. Jak vlastně poznat, že tam ten problém nemůže nastat? Já jsem k tomu udělal takovou jednoduchou poučku, že ve chvíli, kdy vlastně je ten daný obsah pro uživatele nějak rozumně dostupný. Já jsem na schválně velkýma písmenama to rozumně, protože jsem se před tohletou přednáškou bavil s jedním frontendistou a ten mě jako vysvětlil, že vlastně to je úplně jednoduchý, vlezeš do konzole a odkryješ si ho. Ale to vám neudělá úplně každý uživatel, že jo? A ne každý uživatel o tom asi úplně ví. Takže vlastně k tomu, aby se jakákoliv část toho obsahu nedala považovat vlastně za cloaking, tak by ten obsah měl být rozumně dostupný. Ale pojďme dál. Reálně se dneska nacházíme už v době, kdy začínáme používat záložky, kdy používáme klasický menu, který má určitou hierarchii, to je konkrétně teda ukázka z alza.cz. Jsme v době, kdy se používá responsivní design, případně adaptivní. Což nás přivádí jako k mnoha dalším problémům z hlediska ani ne tak úplně jakoby té technické části, protože se přiznám, že jako úplně tolik jako nerozumím asi jako vy a asi bych vám do toho ani neměl co kecat. Ale částečně i z té části toho SEO. Proč? Z jednoduchého důvodu. Ve chvíli, kdy třeba dojdete k responsivnímu designu, tak reálně nebo případně adaptivnímu, tak se může prostě stát to, že ten uživatel jakoby na každém rozlišení vidí ten obsah maličko jinak. Vidí jiný části obsahu, jiný části má skrytý, jinak se v podstatě i ten web chová. Což reálně ty vyhledávače může částečně mást.
To je i jedna z point, o kterým jste dneska budeme říkat. Google k tomu přistupuje poměrně striktně a jsou i příklady různých webů, které na to zareagovali poměrně, jako si myslím, že dost přehnaně, což je třeba konkrétně Amazon, který ze svého webu v tu chvíli udělal obrovskou nudli, kde v podstatě vybil všechny data jenom kvůli tomu, aby nic toho neschovával. Což si všimněte, že mu v podstatě jako drží doteď. Ale realita je taková, že co se týká jakoby té stránky toho on-page, co se týká stránky toho SEO, tak my nemáme nějak úplně přesné informace. My máme pár vyjádření od Google, který jednou jsou tak, jednou zase úplně jinak. Jednou vám řekne něco, jednou vám řekne něco úplně jiného. A v podstatě to jediné, na čem aktuálně můžeme zakládat, tak jsou nějaké reální zkušenosti, případně nějaké případovky. Jo, protože třeba co se týká jakoby oficiálního vyjádření, tak konkrétně za Google v tomto ohledu hodně mluví John Miller a Gary Iles. A v podstatě v navazujících hovorech, které byly asi týden po sobě, oba dva řekli o tom skrytém obsahu něco úplně jiného. A pak je jako docela složitý si z toho jako odvodit, jaká je vlastně realita. Pojďme si teda říct jakoby věci, které v současnosti díky těm případovkám, které máme, nebo případně díky tomu, že už jste nějakým způsobem otestoval, nebo nám to Google potvrdil, tak co jsou data, který my máme k dispozici a víme. První z nich, jaká je vlastně hodnota skrytého obsahu. Řešil to už někdy z vás někdo? To, že vlastně dochází k nějaké devalvaci obsahu ve chvíli, kdy prostě jeden člověk. Fakt nikdo jiný? Sakra, já jsem čekal, že tady bude polovina lidí. No dobře. Každopádně, tohleto je úsměv Johna Millera. Konkrétně je to přesně 2 vteřiny po tom, co v mezinárodním hangoutu, který dělal, který byl veřejně poměrně ostře sledovaný, všem lidem řekl, že vlastně veškerý obsah, který skryjou a nebude vidět v podstatě na první pohled před uživateli, takže budou devalvovat na naprosto nulovou hodnotu. To znamená, že ho vůbec nebudou brát v potaz. Ty reakce těch lidí ve spod jsou mnohem zajímavější. Mimochodem, nevím, kdo je tohle, ale kdo mě to zjistí, je to prostě borec, mně se líbí už podle fotky. Doteď jsem nepřišel na to, kdo to je. Kdo to vyhraje, má u mě pivo. Jo. On zašťastný, jasně. A teď je jako ta zajímavá věc. Asi týden poté dělal Gary Iles rozhovor, ve kterém řekl konkrétně tohle. Já vám to spíš přiblížím. Tam nemáme tu tunu obsahu. Tam jde primárně jakoby o tu poslední větu. A to konkrétně, že skrytému od obsahu dává Google nižší hodnotu v rámci hodnocení. Což je jako úplně sakra něco jiného, než že ho naprosto devalvuje. Jo, je dost rozdíl, když něco skryjete a ten vyhledávač řekne OK, tam to vůbec není. A je jako dost rozdíl, když ten vyhledávač řekne OK, je to tam, ale nebude to mít takovou hodnotu, jako viditelný obsah. Ano. Oni neřekli, kam až to budou snižovat, může to snižovat na druhou vlastně na tom stejně. Jasně, když ta nižší hodnota obsahu bude až do nuly, jasně, může se stát. Ale jako, co se týká minimálně případových studií, které lze vyčíst ze zahraničí, tak reálně ten obsah, který je skrytý v aktuální nebo v této době, nulovou hodnotu nemá. Svoji hodnotu nějakou si nese. Akorát asi to vypadá, že zdaleka ne takovou jako obsah, který je v podstatě na první pohled viditelný těm lidem. Co skrývat? Ono to je docela otázka, která je jako v tomto případě na snadě, protože hodně lidí prostě přijde, udělá si celý ten e-shop, v podstatě si nedefinuje, co je pro ně prioritní obsah, nedefinuje si, co jsou vlastně ty důležitý textové prvky nebo celkově důležitý prvky pro toho uživatele na té stránce. A rovnou začne v podstatě s UXákem, rovnou začnou skrývat, rovnou začnou dělat záložky, rovnou se o tom začnou spolu. V podstatě se rovnou začne s tím vývojem. Ale reálně úplně ta první věc, co byste měli udělat, tak je zamyslet se nad tím, co vůbec by mělo být pro toho uživatele skrytý. Protože ten uživatel, když má nějakou landing page, tak ta landing page vždycky má nějaký prioritní obsah. Podle toho, jak je nazvaná, podle toho, jak na ní odkud na ní vlastně ty lidi mají vůbec chodit, tak podle toho by na ní měl být definovaný nějaký prioritní obsah, který by neměl být nikdy schovaný. Pokud jdu prostě na produkt, tak je třeba hodně na zamyšlení, jestli jim prostě takovýmhle způsobem skrývat, jaký máme vlastně způsoby dopravy, jestli to pro ně není prioritní informace, nebo jestli to nepatří vůbec do košíku. Ty lidi, co přijdou k tomu produktu, tak 100% chtějí vidět jeho popis. Je docela blbost, jako jim ho dávat na rozkliknutí v podstatě.
Jo, je vždycky dobrý si pro jakýkoliv v podstatě obsah, který máte na webu, si definovat vlastně, co je pro něj prioritní obsah. A ten prioritní obsah byste nikdy neměli skrývat. Co z hlediska technického řešení? JavaScript nebo CSS na skrývání? Asi víte, že je to úplně jedno. Co je možná zajímavější otázka, je responsive versus adaptive. Protože my jsme teďka konkrétně s jedním klientem řešili takovou jako zajímavou věc. Vlastně, že responsive ve chvíli, kdy na něj přijde uživatel, tak teoreticky má ve zdrojáku většinu, ne-li jakoby všechny věci úplně stejný, jak na mobilu, tak vlastně na té desktopové verzi. U adaptivu, ve chvíli, kdy se vlastně detekuje, že ten uživatel přijde z mobilního zařízení, tak se prostě může stát a občas se stává, že ten klient prostě řekne, hele, na mobilu já si myslím, že tenhle ten obsah, nebo ta sekce, nebo cokoliv z toho není úplně důležitý. A v podstatě do toho zdrojáku ten obsah vůbec nedá. To znamená oseká ho. Což už je trošičku problém, protože když se nad tím vlastně zamyslíte, tak ten vyhledávač, když přijde jako na tu desktopovou verzi a uvidí vlastně nějakou část obsahu a pak přijde na tu adaptivní a uvidí osekanou prostě na naprostý minimum, tak je otázka, co s tím udělá. Reálně jsme s tím zatím jako nikde problémy neměli. Já jsem se na tuto otázku dokonce ptal Dušana Janovskýho ze Seznamu, jak by vlastně Seznam v takovémhle případě zareagoval. A oficiální odpověď je, že pokud vlastně ta změna, která proběhne v rámci toho adaptivu, nebude úplně zásadní, ale bude o nějaký jakoby menší sekce v podstatě obsahu, který se jenom osekají, tak by to neměl být problém. V případě, že ten adaptiv bude mít úplně jiný obsah než ten desktopový, tak už to prostě problém je. Jo, pro ně je to v tu chvíli v podstatě separé euro. Asi otázka, která vás teďka nejvíc jako trápí, nebo která asi je nejvíc na snadě, tak je, jak vlastně skrývat ten obsah, jakým způsobem. Má k tomu někdo nějaký nápad? A tady s někým ne to? Neskrývat, to je dobrý nápad. Jak skrývat, neskrývat. Dobře, jak skrývat v případě, že už to je nutnost? Téměř nutnost. To by byl skvělý tweet, tyjo. Neskrývat. OK, v případě, že vám někdo drží za hlavou pistoli a řekne prostě buď to skryješ, nebo zabiju... Neskrývat. Jasný, co? Dvě pistole. Prosím vás, kdo to říká, já to teď neviděl. OK. Nepřiznávej. Dobře, já se přiznám, že by v tomhle tom asi nebyl tak silná povaha, nakonec bych ten obsah asi jako skryl. Každopádně my jsme v tomhle tom případě dělali poměrně hodně pokusů na to, jak vlastně úplně nejideálnější způsob, jak vlastně, když už ten obsah by se měl skryt, tak jakým způsobem by měl být vlastně skrytý. A jako to, že to skryjete přes CSS nebo JavaScript, to je celkem jedno. Konkrétně i metodika je z větší části jedno. Co je důležitý? My jsme zjistili jednu zajímavou věc. Reálně mnohem líp v těch testech, které jsme vlastně dělali na svých klientech, nám vycházel obsah, který vlastně ve chvíli, kdy ten uživatel si načte stránku, tak je v podstatě vidět klasicky. A vlastně jenom skrz JavaScript se zavolá vlastně nějaká funkce a toho vlastně skryje. To znamená reálně, když tam ten člověk přijde přes bez JavaScriptu, respektive v podstatě ten crawler, tak ho krásně vidí, ve chvíli, kdy si ten JavaScript spustí, tak vlastně po načtení té stránky se teprve ten obsah jakoby schová. Ona je otázka, jestli tohle to je jako úplně ten nejsprávnější příklad, nebo jestli to je ještě takový trochu jako... Prosím? Je to spíš trošičku hack, protože, přesně tak, protože reálně jakoby, co se týká toho crawl budgetu, který vlastně ten vyhledávač dokáže přidělit té stránce, tak nemůže být tak velký, aby si všechny stránky načítal přímo s JavaScriptem, takže reálně on bude mít velkou část vlastně načtenou bez. Ale minimálně, co se týká jakoby nějakých našich případů, které jsme dávali dohromady, tak nám tenhle ten způsob vlastně skrývání vyšel jako zdaleka nejlíp. Jo, tady když tak mletý URL, já pak budu dávat asi tu přednášku vlastně k dispozici, tak případně na té URL si můžete najít, jak vlastně takový skrytí vypadá, co se týká zdrojáku. Určitě. Já doufám, že jo, jasně, to je, ty seš ten neskrývá. Dobrý, mám to.
Jako jo, ta myšlenka s tím neskrývat je skvělá, ale myslím si, že v mnoha případech, pokud jdete opravdu těm lidem naproti, a já zastávám teda pravidlo, že je stokrát lepší jít naproti lidem, než jít naproti vyhledavačům, tak prostě se nastane případ, ve kterým jakoby ten obsah opravdu schovat v podstatě musíte. A pokud už, a pokud jde o takovýhle textový popis, pokud jde o popisek produktu nebo cokoliv a nemůžete prostě zastat to pravidlo neskrývat obsah, protože prostě za váma stojí s tou pistolí a protože mají v ruce psa a čekají jako jenom, jestli to skryjete nebo ne, tak tohle to je asi nejlepší způsob. Jo? OK, to jsme se trochu zasekli. Určitě, co je asi docela zajímavý téma, tak si je blokace jakýchkoliv zdrojů. Reálně vy ve chvíli, kdy ten crawler přijde na ty vaše stránky, tak velmi často máte v rámci robots.txt nebo v rámci jakýhokoliv jiného způsobu zablokovaný vlastně stažení nějakých zdrojů, které se používají pro to načtení stránky. Ať už jde prostě o nějaký skripty, ať už jde o styly, ať už jde o skoro cokoliv. Problém je vlastně takovej, že to je konkrétně teda screenshot z Google Search Console, dřív Webmaster Tools, kde on vám vlastně ukazuje i rovnou odhadovanou závažnost skrytí takového skriptu. To znamená, jak moc mu vlastně vadí, že nemůže vlastně crawlovat nějakou část vlastně toho zdrojáku nebo toho načítaného zdroje. Obecně problém jakoby té blokace je primárně v tom, že ten vyhledavač do té doby, než mu vlastně ty soubory zpřístupní, je taky jakoby slepej. Jo, on nemůže stáhnout ten JavaScript, on nemůže určit, jestli ten obsah nějakým způsobem neskrýváte, on nemůže určit, jestli prostě v těch stylech nemáte nastylovaný ten text tak, že vypadá stejně jako pozadí. Otázka je, jestli to jako fakt dodržuje, to už je jako na úplně jiný povídání. Ale realita je taková, že ve chvíli, kdy vy ty zdroje blokujete a jemu přijdou jako prioritní, nebo jemu přijdou jako, že hodně orientují ten obsah, tak to pro vás může mít poměrně jakoby negativní dopady, co se týká řazení ve výsledcích vyhledávání. To znamená, vždycky tomu botovi zpřístupněte veškerý zdroje, který využíváte k načtení stránky. Bacha na robots.txt. Reálně se to většinou stává tak, že právě necháte třeba zakomentovanou nějakou řádku, teda nezakomentovanou řádku v robots.txt s souborem nebo s adresářem, ve kterých se vlastně ty styly nacházejí a tak podobně. Asi nejlepší na tu kontrolu je v podstatě zajít hnedka do Search Console a tam si zkusit načíst ten web jako Google a on vám řekne, co mu vadí, případně co jsou zdroje, který on si nemůže stáhnout. Pak je teda ještě druhá možnost a to je nějaký DoS protection nebo nějaký hodně dobře nastavený firewall, který díky tomu, že ten crawler se na to dotazuje poměrně často, tak ho nakonec odřízne a řekne, že vlastně ten zdroj nebude stahovat. Obojí se dá odhalit v podstatě v té Search Console. To, o čem se tady bavíme celou dobu, tak je v podstatě jenom Google. Pokud jde o seznam, tak seznam umí JavaScript interpretovat v podstatě minimálně. To znamená, jeho jako až tak úplně extra nezajímají jakoby přesně tyhle ty zdroje, které využíváte k načtení té stránky. Jeho primárně zajímá to, co je ve zdrojáku. To znamená v podstatě všechno, co jsme si tady říkali, nebo z hodně velké části, tak platí sice pro Google, ale bral bych to, jakože to možná časem, Jardo, nevím, jak ty to vidíš, ale třeba to časem bude asi, časem to nebude platit na seznam. Takže vlastně tohle, co jsem říkal, tak platí jenom na Google. Okay. Co si z toho odnést? Co jsou asi ty nejdůležitější věci? Nikdy neblokujte zdroje potřebné k načtení obsahu crawleru. To znamená to, co oni potřebují vlastně k tomu, aby si vykreslili ten obsah, tak by nikdy nemělo být blokovaný, v žádném případě. Případně ještě k tomu téma, dá se udělat i to, že v podstatě ty zdroje zpřístupníte v podstatě jenom pro ty crawlery. To znamená, že budete ověřovat tu IP nebo budete ověřovat user agenta a jakoby nikomu jinému. To je vlastně blbost, to by vlastně pak nepropsalo do obsahu, ale případně, kdybyste také chtěli třeba blokovat sitemapu nebo něco podobného, tak se samozřejmě dá udělat výjimka, vlastně, která bude povolovat stažení obsahu jen pro crawlery. Neskrývejte prioritní obsah. Ideálně by tohleto téma mělo být, tak jak jsme si říkali, a to nikdy neskrývejte. Bohužel realita je taková, že občas je to prostě potřeba.
A tak by mělo být zachovaný aspoň pravidlo, nikdy v životě neskryjte to, co je pro ty lidi prioritní na tom webu. Teda na té konkrétní URL, promiňte. Umožněte uživatelům se dostat k obsahu i bez zapnutého JavaScriptu. To je takový důvod. V ideálním případě by měl být obsah jednak u jedné z desktopovou verzí. To je víc, co jsme se bavili o tom adaptivu. OK, můžete pro ty lidi prostě na tom mobilu částečně ten obsah modifikovat, ale ideálně by se měli k celému tomu obsahu dostat. To znamená v podstatě ta informativní hodnota, kterou by ten uživatel z toho mobilu mohl teoreticky dostat, by v případě, jakoby, co se týká minimálně jako toho SEO, měla být stejná. Realita je trošičku jinde, se přiznám, protože pro ty uživatele, aspoň z mýho pohledu, jakoby na tom mobilu je potřeba mnohem méně informací než na tom desktopu a je otázka, jak tohle to vyřeší vyhledávače do budoucna. Každopádně ten aktuální status je takový, že když vy vyloženě jakoby ten obsah na tom mobilu zorientujete pro ty mobilní uživatele, tak tam může nastat prostě kolize s tou desktopovou verzí, což je dost problém. To je vše.